Mini volejbal v barvách. Tato soutěž pro ty nejmenší volejbalisty se odehrála v sobotu 11. a v neděli 12. dubna ve sportovní hale na Střelnici. Tak začíná to u nás v Poličce na Vánoce, vždycky my jsme rádi, že to máme za sebou a potom teda objíždíme tyhle ty turnaje Svitavy, Česká Třebová, Dolní Újezd a tady Lanškroun. Myslím si, že ten počet družstev, který dosahuje skoro stovky na každém turnaji, je úplně famózní a že jsme jeden z krajů, kde teda ten barevný volejbal frčí. Sobotní dopoledne patřilo nejmenším dětem žluté barvy, kteří začínají svou volejbalovou kariéru přehazovanou. Na to navazuje barva oranžová, kde už děti zkouší první volejbalové prvky. A jak se dětem na turnaji líbilo? Dobře. Jo, dobrý. Dobrý. Dobře, je to tady pěkný. Mně se to tu líbí, už jsem to ale jednou byla. Následující den se odehrály další dvě barvy, a to červená, kde děti pouze pinkají, a modrá barva, která už se podobá klasickému volejbalu, jen s tím rozdílem, že v poli hrají tři hráči. Já si myslím, že to je skvělý, že ty děti prostě nesedí u počítačů, že hrajou, že se odehrálo 350 zápasů a že pro ty děcka je to zábava, že mají radost toho volejbalu a my samozřejmě taky. Ke konci obou dnů proběhlo slavnostní vyhlášení, kde všichni děti dostali sladkou odměnu a na ty nejlepší čekali i medaile. A nakonec se s náma děti rozloučili pokřikem.